Dnes večer otvírá nejnovější podnik, který provozuje muž, jenž bývá obvykle najímán do domu hrůzy. Vočko Sizzler. Co máš za lubem, Nigele? Jen míchám karty ve svůj prospěch, jak to velcí hráči dělávají. Nobel klub, překrásní nezadaní muži a ženy, neodolatelná pokušení pro nic netušící kořisti. Ty dva nic nerozdělí. Bav se. Hej, Stouky, co takhle měsíční zář? Měsíční zář je moje oblíbená. Jo, před 7 lety si přišla ke mně do hospody a pustila si ji na jukeboxu. Takový věci si pamatuju. Chceš si zatancovat? Já tancuju často, ale za barem to nikdo nevidí. Jeden tanec nikomu neublíží? Nejsem zvyklá dosáhnout někomu až úplně na záda. O bože, nemohu pracovat pro muže, jehož nemiluji, musím zasáhnout. Takhle jsem tě ještě nikdy nezažila, vočko. No, jde po mně jako slepice po flusu, ale můžu to Homerovi udělat. Sakra, potřebuju si to rozmyslet. Promiň, je to super, ale musím jít navěsit třásně na párátka. Samo se to neudělá.